Dnešní zastávka Dětská nemocnice Karlov. Dětská nemocnice Karlov. Příští zastávka a Kolínářská. Thank you.
No a je to dobře, jo, tak se dobře, a kolik hodin tak přibližně, nebo když to zavoláte, je to vždycky? Já dobře, tak jsme dobře, jo, určitě, dobře, tak jo. Přestup na metro B, příští zacházka u nemocnice.
zastávka Žižkov. Thank you.
Dostávka. Prosím, vám, když jste tam. A bývá věc, já jsem dneska koukal.